Zdravím všechny, ale především ty, co se dívají na tohle video, moje jméno je Hendis a dneska si zahrajeme hru Super Meat Boy, což pokud mě už sledujete díl, tak víte, že už jsem tuhle hru natáčel. A to konkrétně 4x, jo, na všechny moje bývalý kanály se tahle hra dostavila a tak jsem si řekl, natočíme to i teďka. Přece jenom tuhle hru jsem dohrál asi tak nějak 12x, jo, je to moje zřejmě nejhranější hra. Protože prostě takhle, asi na PS Vitě jsem ji dohrál 4x, na PS4 jednou a na kompu nějak 5x nebo 6x, teď nevím, nebo možná už 7x. To je jedno, prostě tuhle tu hru mám najetou a znám všechny zákoutí, různý tričky a tak, ale teda musím se přiznat, že tenhle ten rok, no takhle, rok jsem ji nehrál, jo? Nebudu říkat tenhle ten rok, protože tenhle rok teprve začal, ale hru jsem hrál někdy naposled v dubnu nebo tak nějak. Takže jako jo, možná nějaký věci vynechám, můžete vidět, že bandáže tady už ani nejsou, protože už je mám sebraný. A mezi tím, co já tady kecám, tak jsme projeli už skoro polovinu světa, takže to je super. Hele, tady máme bandáž, taky rovnou vezmeme. Ne, takhle se tam nedostanu. Nebudu to určitě jezdit na bandáže, protože v dalších levelech jsou pak hodně těžký sebrat. A teď jsem to pokazil, tak se můžu jít rovnou zabít. Tak, jdeme na to znova. A taktika je následující. No, super. Tam hraje roli každičkej kousíček, který vy sežerete. Víte co, kašlu na to, nebudu sbírat bandáže. Protože, sice jo, bylo by tohle videjko delší, ale nechci se s nima nervovat, jo. Bandáže si třeba dáme v nějakým speciálnějším videjku, třeba až dojedeme všechny světy, všechny dark levely a takovýhle věci. Tady máme rovnou první ochcávku, která nevím, jestli se mě povede, protože tam mě jde líp na ovladači. Ale uvidíme. Vlastně je to o tom, že vy máte ten level přeskákat takhle, jít tudy, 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 tudy a nahoru, ale speedrunneri to dělají takhle, že tady s tou malinkou skulinkou krásně prolítnou, vylítá mi tady moucha, ale problém je v tom, že na klávesnici je to těžší, než jsem si myslel, že to bylo. Jako takhle, i na klávesnici se to dá dát, vím, že jsem to dal. Ale je to těžší, je to těžší, no nic, budu zkoušet dál, protože teď jsem se vyhecoval, jo? Prostě musím to dát dneska. Já nevím, jak moc dlouho mám držet tu šipku doleva a pak doprava. A dejme tomu, že takhle, jo, už vím. Ne, špatně. Jo, už jsem na to přišel. Já vím, jak na to. WTF, proč jsem to udělal? No to je jedno. Věc se má tak, že už jsem na to přišel. Nice, dobře, jdeme na další levelis. Což je tenhle ten, který kdybych byl rychlejší, tak se dá udělat velice rychle. Ale tak budíš, no. Teďka si prolítneme tenhle ten. Shit, fuck. Jinak pokud chcete vidět minulý série z tohle Super Meat Boyem, byly teda konkrétně už 4, tak nebojte se, v průběhu následujících měsíců je budu nahrávat jako neveřejný na tenhle kanál. Určitě o tom udělám videjko, myslím, že 9. května o tom udělám video. Ale ty videa už tady budou dostupný třeba během pár dnů, jo, nevím, jestli zrovna ze Super Meat Boye, ale budou tady, jo, respektive vezmu všechnu svoji bývalou tvorbu a naházím ji do playlistu na tomhle kanále. Tak, taky mě napadlo, že udělám playlisty jakože PS4, Xbox One, PCčko, abyste měli rozstříděný playlisty, jaká hra je na čem hraná. A to samý teda třeba bych udělal i s rokama, že prostě bych vzal všechny videa z roku 2016 a prdnul je do jednoho playlistu, což zahrnuje starý kanál Hendis, starý svět Geeka. I teda tenhle ten kanál, že jo, protože ten jsme znovu rozjeli někdy v listopadu. Počkat, je tady moucha? A je mrtvá. Ha.
Sorry, že jsem se nechal takhle ulítnout, ale když hrajeme takovouhle drsnou hru, jako je Super Meat Boy. Super Meat Boy. No tak, prostě jsem si to nemohl odpustit a prostě jsem ji rozmasakroval svým prstem na mým nádherném softboxu, který slouží přesně tak, jak má, ale to asi ne. Tyhle z ty kolečka, nebo ty slouží tak, jak mají, mají mě rozsekat. Ale já nechci být rozsekán. Takže to radši tady rychle proběhneme. Mě by zajímalo, jestli má nějaký název tenhle ten materiál, který se rozpadá. Jestli to je nějaký tento nos, nebo jestli to je třeba jenom nějaký písek, kdo ví. No a my jdeme na bose, dámy a pánové, který ho trošku rašneme, protože ten boss je primitivní. Problém mám jenom tady s tou částí, kde běžím moc rychle a v důsledku toho to nedávám. Ale jo, dali jsme bosáka. Takže super. První svět máme za sebou, tohle video bude určitě hrozně moc krátký. Každopádně můžete čekat o víkendu další dílečky, protože po víkendu budu pryč, tak jsem si řekl, že mám z téhle hry natočím aspoň tak 2-3 díly, nebo 4, možná uvidíme. Podle toho, jak se mě to podaří rychle zrenderovat. Každopádně já doufám, že se vám tohle video líbilo, jo, vím, bylo krátký, mohli bychom si dát dark levely, ale řekl jsem si, že ne. Prostě co díl, to jeden svět. Já se sama loučím, mějte se krásně, nezapomeňte zanechat like, komentář, odběr, nebo můžete video sdílet. Mějte se krásně a čahoj!